Oh, tady je Goro a Lenny. Hehehehe. A vítáme vás u vánočního speciálu a tímto vám chceme popřát krásné Vánoce, pěkné prožití svátku i nového roku. Moc se nám neopíte na Silvestra, že Lenny? No, možná. Tak jo, a pro nás tam jsou Vánoce za týden, dneska máme neděli 18. prosince, 4:15 odpoledne a tohle je takový speciální díl. A co nyní budeme dělat? Tak nejprve zrobíme jednu věc. Zapálíme naši čtvrtou a poslední adventní svíčku. Co nám tady bylo, k tomu nedošáneš? On si tady pokládá pod sebe redstone bloky. To je prostě tady. A tady vidíte, že máme nějaký věci a co tady budeme dělat, když jsme o tom mluvili. Budeme strojit vánoční stromek, co máme vzadu. Na tržišti. Tak jo. A taky se trošku vyřádíme s tady tímhle. S čím? Jo, no tak to nechám tobě, počkej, hop. Hop, tak jo. Tak já mám právě že taky, že? Aha. Tak to dáme ke konci, prostě uděláme nějaké hromádky všude po našim... Pravděpodobně v timelapsu. Má vánoční hudbu na to, čili se můžete těšit na timelaps. A vy jste šílený? No. Že tady to už je třetí vánoční speciál na mém kanále. 2.14, 2.15 a tady 2.16. Tak, jak se nahoru dostaneme? Jednoduše. Ty si nakopeš bloky a se k tomu portnu. Jo, a tam se jako chceš dostat jak přes tu střechu. Oh my god. Bože. To jsme, nakopem si tady nějaký šutry? Zajde, to budeme skopávat. Kolik sadům by měl stačit, hop. Tu. Pak se portneš. No, nemusíš, no. Ne? No, tak. Portuj. Výborně, hlavně je tu. A... asi začneme zdobit, ne? Asi začneme... odkud začneme? Odkud začneme? Asi od spoda. Víš, od spoda? Tady, víš to, že potom pej stejně. Tady takhle si budeme moc rovnou něco dát a odbourat se a dostat se nahoru. Tak. Počkej, když pojedeme každé jedny bloky a potom to budeme nějak střídat zlatý na to. Že prostě třeba nejdřív pojedeme redstone, potom železo, zlato a takhle. A dobré, tak redstone. Jo, vlastně to potom nahradíme místo toho. No, tam zase zpátky dáme potom listí. Nebo listí jehličí. Ještě to je smrk. Zkus to nějak dokola prostě. Do různých vejšek. Fuck. Jsi spadnul? Tak. Nepadej furt.
to, tady bych teda třeba sem zjistil, že tady máme ta díry v těch, v tom stromě, ale... No to je asi jedno. Jak máš nějaký přání, co bys chtěl k Vánocu? Dobré, pojď zase dolů a pojďme teďkom... Počkej. Co teďkon? Iron. OK. Tak to... Nebude problém, no. A ty jsi takhle škodný. Čili startovací bod bude zase tam, jo? Potom. Tak. Co, Lony? No, třeba. Třeba. Ale mě spadnul sapling. Tak to. Tak, teďka máme trošku sem. O, oh, vlastně mě spadnul sapling. Tady třeba. Tu. Jak to vypadá na druhé straně? No. Celkem dobré. Tak bych třeba ještě dala sem. A někam nahoru. Tak. Já bych dal teďkom... Teď bych jel Goldy. Co ty na to? Jo, počkej. Já jsem nějak jsem dával ty železa, tak někde jsem to ne... Já jsem to nevykopával na to listí, víš o tom? Já jsem to kopal všechno, jde ty redstone, než byly. No a já to, já co jsem pokládal, tak ne, já jsem to prostě jenom placnu. Aha, a to je jedno. Potom uvidí. To se pozná. Jdem. Jak to bude sedět nebo nebude. Hop. Kašle na to. Se mě žučuje, v tom stromě máme díry, takže to je jedno. Tak. A bych potom vzal to tady. To bychom mohli dát třeba za to sem. Tak. A potom už vlastně nějaká glowstony, jako svíčky. Tak. A ty už jdeš glowstone. Jak pro glowstone jsme museli být v nedru, protože už jsme žádný neměli. Čiže já jsem včera skočil pro tam těžit. Můžu se k to vyportnout? Jo. Díky, teď někdo jsem byl. Počkej, byl jsem tady. Jo, a někde tady jsem to chtěl položit, počkej, ho. Nevím kde. Já jsem. Tak. Ještě pár glowstone bych chtěl nejradši položit. Třeba sem. Sem. Já žezdu? Pokouším se. A kde? Když tak počkej nahoře, já se úplně jak to vypadá z dálky ten strom, jo? No. Ještě jich možná tady takhle dal nějaký glowstone odsud. Tady. Tam bych dal třeba... Sem a... Čekej, tady jsou. Třeba tady takhle. Hop.
No. No, dívej se na tu hvězdu, já, jak to mám postavit? Počkej, já se ho podělám a potom nechoď dolů a se teleportuji, jo. Teďka bych jel tak dva nahoru. Tak. A teďka se dolů diagonály. Jeden, druhý. Teďka rovně. A když jsem se přestoupil a jel jakoby zprava. No, ale já nemám glowstone. Tak já se k tady portnu a dám ti, já mám 16. P, tak. Tak. Pozor. Tu. A já se ještě něco nechám, protože tady jsem viděl prázdné místo bez glowstone, hop. Tady. Čekej. No. Chtěl vyplnit, sakra. Tam to tady rozbil. Naštěj, dal jsem ho. A tady z toho můžu ještě udělat bloky, hop. Tak se jdeš podívat z dálky, jak to vypadá. Já tady však počkám a potom se portneš, OK? Ne. Teď doufám, že se spadnou 4. Sakra. Tak co? Jo, dobré. Chceš tak pojď portnout a... Já se půjdu podívat. Nechoď dolů. Chceš tam to chci podívat potom. No, tady to musím rozsvítit ty věže. Vevnitř. Kaž? Já si myslím, že bych takhle ten strom už nechal. Můžeš jít tak dolů. Tak. No. Ještě bych něco doladil. Co? Jo. Jenom za to? Ne, tak všechno. Tak. Stony, no, glowstony. Počkat, no to už tady máš, tak já pojedu železo. Hop, hop, tak to. Dobré. Počkej, ještě redstone, ne? Jo. Ještě pár redstone jsem si tam chci dát. Hop, a ještě jede někam, třeba. Tak. Co pak? Co děláš? Chceš nějaký za to? Ještě mám 17. Rany. Počkej, ne. To musím dát. Chceš to rest, tak ještě obrok. Sečítaj ty strany. No já to chci mít. Tak. A co to děláš? Co bych dělal? Chceš ještě nějaký boky? Ne. No, tak. No dárky, ne? Jasně, tak ještě jeden třeba postav. No. Tak to postav ty a tady do toho dám truhlu, co bude pro tebe. OK. Počkej, jak ty tam máš. Jasně. Prostě 3x3. A to můžeš udělat nějak jinak, třeba z... Třeba z, aby byl základ třeba z redstone nebo tak. Redstone mám 8. Máš ještě nějaký redstone bloky? Ne, díky. 3x3, to, no to by ti mělo víc. 3... Na 2, 3... Počkej, tady 4. No. Tak to. Teďka... No. Tohle, tohle, tohle. Tak, tak.
to. No a... Jo, já to skopnu. Tak. Ale se musí spavnout, tak. No. No. Tak jo, tak. A ne? No. Já jak budu muset zajít do obchodu, tak dáme na 10 minut střih. Jo. To ještě tak počkejte s tím, to jsem říkal, uděláme timelapse, ještě tak čekej. Tak jo, jak my jsme za chvilku tady. Teď. Tak jo, lidi, jsem zpátky. No, mě tady zatím, teď to malinko ještě dostavil a teďka jak jsem byl venku, tak dneska odpoledne tak krásně napadlo sníh, díky a no, nenapadlo moc, to jsou tak 20 ťáky, ale mrzne, takže se to krásně drží na stromech a zároveň, jsem to chtěl říct, zároveň teďka, jak jsem šel, tak trošku začíná proletovat, že krásná vánoční nálada. Doufám, že to vydrží do štědrýho dne. Taky u vás dneska napadlo? Jo. Tak jo, a počkej, dáme to tady do toho timeru, co tohleto? Jo, tak já čekám na tebe. Tak jo, čo lidi, zase na chvilku do střihnu, zapneme timelapse, vysílujte hudbu, užijte si timelapse, mám nějakou vánoční, takže zase po timelapsu, ahoj. Lady. No, čau. Tak jo, jsme zpátky, doufám, že se nám timelapse líbil, nebylo to sice totálně nic dlouhýho, ale to jsem ani nepočítal, to bylo něco dlouhýho a viděli jste teďka nahoře, že jsme byli tam nahoře v domečku a no, ukázali jsme ty hromádky, tak jo. A něco teďka napadlo?
No prostě vykraftí se něco, nebo se, prostě něco se dá do těch dárečků tam a prostě. Tak. Ale musíš si vzít truhlu, když tak malou. A dát to do té truhly. To mám vzít kde, tu truhlu? A tak stejně musíme do skladu. Okay, pro suroviny. Tak jdem. Já se po dlouhé době do skladu. Já jsem asi rovnou potom upědím i ty bloky, ne? To je to na takový. Ta, ale tu je taky fajný přechod, tu sloupy a tam řádky. Kde? A jo? No. Víš, to já jsem se ani neuvědomil, když jsme to stavili. Železo. Mohli bychom udělat automatickou třídičku. To musíme to stavět, ale nevím, jak se to staví. Zlato, zlato, zlaté bloky, zlaté bloky. Já už jsem se tam dal. Blowstony. Tu mám za 60 blowstony. Tak. Zase mi to nebo každá truhla je prázdná? Prázdná? Kde? S gold blokama. S gold blokama? A jo, vidíš, já jsem to vlastně dal do zlata klasického. Dobré, já už jsem to... Jo. Kde máme? Sníh? Ten žádný už nemám. Taky ne. No tady ještě dokonce 12 truhla. Co hledáš? Já přemýšlím, co mám vzít, co mám vzít. Já to vezmu. Čekám semínko. Takže chceš, já mám jedno, tak já ti můžu dát. Ne, já jsem to uklízel klej. Aha. A myslím, že si budeš. Zapping, potřebuji někam dát zapping tu. Cobblestone a glowstone je. Cobblestone máš tady za sebou? Glowstone. A tady máš za sebou cobblestone na začátku. Už jsem to uklízel, tak. Ne, víš jak, jako tady aspoň... O, bo tu máme, dívej, úplně jednoduchou, prostě tady, když máme, tady se bude prostě dávat brnění, nebo prostě nástroje, no. Krumpáče a tak, prostě to tu dáš, a to půjde jenom do té jedné truhly s nástrojema, takže to nebude složité. Jo, teďko jsme chtěli něco vykraftit, že? No, tak já už něco mám. Tak, já si vezmu... Já už si craft, počkej, já potřebuji ještě tyčky. Kde jsou tyčky? Tu jsou tyčky. Ale, pojď sem, já ti rovnou dám čestu. Jo? Já jdu ke schodu. Jo, tu seš, tak, chytej čestu. Díky. Máši? Jo, teďko... Tak, a ještě by to chtělo dva styky. Počkej. Na. Máše? Jo. Dobré. Jdu enchantovat. Počkej, já ještě craftím, tak. Jo, já se ještě podívám do toho. Víš, že jsme, víš kam bychom se mohli podívat? No. Do farmy na vejce. Kaktusy, tam to vypadá dobře. Kolik jich tam je? No počkej, říkej to, já se toho půjdu natočit. No, to bychom mohli teď sklidit časem. Co? Co bychom mohli sklidit? Farmu. Jo. No, sklidíme třeba v příštím díle, počkej, nechoď tam ještě. Chci vypadat na kaktusy. Já už mám pro tebe dárky. Říkáš? Ty jo. A ještě vejce. Víš, kudy se jde na vejce? Tady. No. Víš, kudy se jde na vejce? Jo. Neříkej, jo, kolik tam toho je. No, teď tam ještě někdo. Tak. Tak. Čekej, neříkej nic. Ty... tak to je trošku efektivnější. počkej, tak to si jdu podívat nahoru. Oni tady jsou ještě v hopru totiž. Oni se tady do té truhy nevešlo, oni jsou ještě v hopru. Asi dva staky. No tak to musíme udělat prostě, aby to navezlo do skladu. To chceš udělat jak, když to ještě níž? Nevím, nějak.
Mě jenom zajímalo, kolik tam těch slepic je. Čekaj, jsou pár, kolik tam těch slepic vlastně už je. No, jich tady není moc za stolik. To jich nekonečný série mám víc. Tam už to mám úplně plný. No, ale tak je to pěkný. Já to truhnu vám, tak já jdu ke stromu. No a teď by to chtělo to... Co? No, prostě farmu na maso. Z kuřat. Máme hodně vajet, bude hodně kuřat. Tak můžeš postudovat nějaký tutoriály, počkej, ještě potřebuji opis. Můžeš postudovat tutoriály, jak se taková farma staví. Dáš mi tam ještě nějaký opis? Jo. Tak. Díky. Tak. Já jsem ten. Hop. Tak. Počkej, já ještě enchantuju. To druhou jsem ti dal, že jo? Mhm. Oh. Tak, ah. Praskla to. Co? Hej, ale to tež není špatný nápad. Co? O, pojď sem. Zpátky. Já někde. Zpátky. No. Prostě tady ten blok se zničí, dá se tam nějak piston. Který blok? No tady ten. Třeba? Jo, a tam budou envilky a vždycky to zmáčkneš, spadnou ti tu tři a... Jasně. Tady to je ale ještě nepoužitá, no. A víš jak, ty je dobereš a pak to zase a zase tak a zase tak. No šlo by to, no, ale... Stavit to, ha. To by se mohlo zbourat půlku toho, té místnosti. Enchantovací. No, tak to ani ne. By si tam dal jenom piston. Jenom bys to vysunoval a zasunul. Mhm. Takže to by nebylo těžké. Au. No dá si se tam tak s tím počítat. Je, to chtělo ještě cedulku. A to je jedno. Už si tam pokáču strom? Ten malý, co tady roste. Sakra. Co je? Jsem plně položil tu čestku. A ji položil dobře, takže ho. Tak to, vrátit blok, tak, hotovo. Nenapadlo mě teda co použít, takže mi tady si mě teda popravdě docela zaskočil. Počkej, ještě tam, dobré, ještě jdu pokacat strom. Nechoď tam ještě. Koj. Má pro dárek. Šup. Šup. Tak. Dobrý, můžeš se tam jít. Kam jdeš? Pro strom. Pro cedulku. Ty mě tam roste na nádvoře a ty letíš už tam někam do háje. No. Čekaj, já se ještě jenom pro něco zajdu, hop. Ašu. Sakra, tu není crafting. Ty. Ach jo. Tady toho chybí víc, no. Taky jsme se tady na tržnici asi někdy mohli věnovat, jsme tady dlouho nic neudělali. Co ty to? No. Tady chybí torče. Musím si musí dát ještě torče. Tak. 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 A ta cedulka, máš ještě jednu? Jo. Jo, díky. Tak to... Mhm.
Tu měly být ještě 3 schody a to jedno. Tak. Tak já, tak co? Přič na lice. A nic. A nic. Já to by bylo dobrý takhle udělat. Ej, ale... To by šlo, Nether portal? Co ty na to? Do stromu? Proč by ne? Postavit to, vestavit to takhle nějak udělat kmen, až bys tady jen takhle prošel? Co ty na to? Mám by tak... Šlo by to? Nebo já mám nápad. Prostě command block? To ani není čitování. No. Dáš? Dáš tam příkaz na teleportování třeba z... Nevím... Minecraft. Někde? Třeba z, no, k tomu? Jo? A on by si řekl... Přič na lice. Objevil by ses tam. Ale to by bylo dobrý. Na pressure plate, no. Tak... Budeme rozbalovat rovnou, nebo jak to uděláme? No tak, já si myslím, že se můžeme do toho vrhnout, takže... Otevřeme to najednou, jo, tu česku. Tak, kopem. Lenýmu, mému parťákovi. Počkej. Můžem? No, 3, to necháš. 2, 1, teď. Oh. Tak děkuju. Děkuju Ježíšku. No. A kytičky. No, tak jo. Tak to takhle vrátím, šup. Tak jo. No, a tady to je pravděpodobně poslední díl tady v tom roce, co? No. Takže... Fuck. To... Běh to. Tak to asi pojďme ukončit, ne? No a potom můžem natočit ten. Co? Silvestrovský speciál. A kdy? Nevím. To nevím. Máme čas do úterka. Nebo nějaký krátký hned potom taky sestřih jakože. Jaký sestřih jako nějak? Sestřih jakože nějaký úryvek jenom jako. Že třeba by tam bylo jenom ukazané, jak bouchají ty rachejtle. Jasně. Tak. No bych to udělal hned po tomhle. Dobře, tak to když tak někdy postavíme. No. Rachejtle nějak, tak. Když tak jsem dolů. Kaj. No, k Minecraftu. Kdyby se zabil. Tak jo, to teda plně všechno končíme, děkuji za shlednutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rádi se vaši hodnocení přečteme, doufáme, že si užíváte Vánoce, protože tady ten díl vlastně vyjde 24. a... No, přejeme vám pěkný prožití Vánoc i šťastný nový rok, co Lenny? Jo, šťastné a veselé. Jo, hlavně to nepřežeňte, něco si neudělejte, potom na Silvestra. Muselo to být. A v roce 2017, ahoj. Ahoj.